Už to jede. Čo lidi? Už to jede, už by to mělo jet. Nejede. Musíš člověk počkat, víš? Máš Gebauer. Už. Jo, už to jede. Jo, já tam, ale já tam mám strašně velký delay, tak... Vy byste dali ready up? No mě to ještě nic neukazuje. Mě tož ne. Máš 11 odběratelů? Jo. Dobrý. Jo, počkej, já se podívám, kolik mám odběratelů. Máš 11 odběratelů. Ale hej, vypněte to, nás to nepřipojí. Připojí. Připojí. Ne? Jo, už to tu mám. Jo, a kolik mám odběratelů? Já už to mám tady už od začátku. A kolik mám odběratelů? Jo, a kolik mám odběratelů? Jo, já už to mám tady. Kamo, 11 odběratelů, už slavím. Jak dlouho natáčíš? Já nevím, málo. Jeho šmíle trošku nepřipojilo, jo, nevadí. Ty, tak dej ready hned. Tak teďka probíhá živé vysílání od Jonáše Gebauera. Kamu se tady zase teďka nemůžu najít, to živě vysílám. Tak já nemůžu sledovat stream, kamo. Hoši zdár, já jdu, když tak pak ještě budu hrát. A kam jdeš? Vladis. Už tu není. Už ji padáme, betovo. Kam padáme? No... tady, lazy. Pleasant, pojďte pleasant. Lazy, ano, lazy. Hej, padáme už! Valdo, lazy, tomu zase mi ráda lidí. No a co? No, tak komu nejdem, jo ne. Tu padají, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, čtrnáct, patnáct. To je málo lidí. Takhle, když si čapneš barák, tak... Hej, kam já teď si slyším úplně dobrou ozvěnu, kam. Já nevím, kam mám spadnout, kde už je kusy. Jo, no, já se dívám na tebe i na mě. Mám zbraň. Budu tady takhle nahoře kempit asi. Hej ty vole, o mě celý spad, o mě celý spad, Roši. Neslyším vůbec, Roši. Jony, nice. Já tě nebrusl. Au. Au, odkud? Kámo. Nice. Kamo, říkám, až nejdeme lazy. Tak já jsem to mohl vědět. Tak bude tam šlo 15 lidí. Nevadí. Hej, čekejte, já se připojím a odpojím, jo, prosím. Sama nemůžu jít s váma, místo někoho? Sorry. Tak ty jsi kamarád teda. To taky, čau. Já vím, čau, miluji tě. Já to taky, čau. Čau, čau. Ale, Fildo, nazdar. Streamuju. What? By the way, no. Jo. Představ si. Aj, bože. Bo, jako ty, oni teďka vidí, jak hraju, jo? Ne, to ne, ale tak... Vinsker? Jaj, boha jeho...
jako zatím nevidí, ale můžu. Ne, to ne. Ondra Vlček. Jo, ne? No. No. Dobrá, se tam. Já jsem šel za ním, víš. Ne, nechceš to líbnout, kamo? Já? Tak to klidně, ale... Tak to líbni, prosím. Ne, nechceš to líbnout, kamo? Okej. Jo, ne, ale nestřihuji, nebo se stavím. Ne, fujím. Ty budeš streamovat, jako? Jo, ne. Přes už streamuju. On streamuje, jako nic proti. No prdele. Taková komedie nebyla. Tady dneska nejsem hladný a teď zežral všechno. Like, subscribe. Co? Pamatuju, jak jsem bral věci takhle. Na čem to hráš, kamo? Já? No počítač, že to vidíš, ne? Počkej, to pojďte plazen. Tak daleko. No jak on tam nemluvám lidi a tam hned chcípnám. Okej. Okay. Jony, ty nemluvíš? Mluvím, mluvím. A ne, nesnimuješ, že? Snimu. Ale nejde nás tam slyšet, ne? Hmm. Jo, jde. Jak kdo to je, Jony, ten Filip, kdo to je? Jako, jde nás tam slyšet, Vildo. Máš? No. No, můžeš jít potom s náma, ne? Co? Jo, Vašek, potom budeš jít s náma. Možná, za to, jak jsme kýkl, tak nevím, no. Abych nekýkl na tebe. Hey. To je taky, Jony. To jsem byl já! Jonáš Gebauer. Jony, víš, ten to, koho jsi kýkl? A tak jak to mám vědět, že jsi to ty se furt přejmenováváš, ty protože vole. Jsem byl v klanu, víš, v nějakém. Ano, kamo, ty pegere! Nazdar, vole, já mám zbraň, debíku. Ano! Máte z říčický. Vy tak děláte si prděl, hoši. Omyl to si hlad... Tak to nikdo neviděl, kamo. Které máte z říčický? Je, u mě má Fildo 3 hápka. Fildo, dostřel tu benzínku, no. to ti dá šildy. Fildo, to ti dá šildy, ta benzínka. No, ale já tady mám týpka. To je jedno, rozstřel to, ty šild, rozstřel to. Dík tomu a rozstřel to. A jakou? No, rozstřel to a zůstaň to ti dá fakt šildy, přísám. Přísám, hej. No. Malem si ho zabil. Jo, nehrám, máte Řičický? Řičický? To je nějaká Řík, ne? Hej, Vašek bacha, už jsi jako na YouTube, jo? Tak se tady nastrap. Jak jsi vzal tu taktikálku jenom, kámo? Nic, že mi tam nechodí prostě moc lidí, že jo? Tak co mám dělat?
se ej, vole. No, doukám, no dobrý. No, však jo. Ten s tou taktikálkou, ale. Ty vobohoši. Očal teďko poslední hru. Proč? Dneska je pátek. Dneska je pátek, blázni, mají svátek. Pravdě... No jako ty jsi celý týden doma, jo, jako. Jo. Jako jo, na ty jsi prdel, ty nechodíš do školy? Já chodím do školy, ale já jsem nemocnej. Nebo? Já, ano, že puberťák, víš, on už chodí i na vysokou, on už má i ostmenou, no, nevím, jak se to říká. Prostě tu základku, víš jak. Hej, Geboš, Jonáš! Proč jsme tak daleko? Přesně kam, budete no. Soty, prostě. Kam jsou ty, kam jsou ty? Jeva. No a co je Honuša? Jak budete tak brzy? Já nevím, já jsem zapomněl. Abych měl dobrý landing na Blue House, který je no, hned tady. Lepší. Ty půjdeš chodit na tréninky. Já už jsem dole. Proč? Příští týden. A já už možná budu, možná zdravý, já nevím, jestli to znovu. Už je to trochu nebolí, ale... A co, ty máš furt s tím kotníkem něco, Jony? Já jsem na mě běhat. Ty vole, už to je typu jak nasráno. Ale tak když dostaneš... Když dostaneš hned zbraň jako já... A když nepůjdeš Vinsker někam do říky dozadu, že? Vinsker? Sorry. A mám 300 ping, což je taky špatný, nikomu nereplaysnu skenu. Takže asi vypnu chat a nebudu číst. A já mám taktikálku jako shadow. Jako, kdybyste mi něco psali, tak sorry, nebudu ho číst. Jako ono to je chyba, jo, když to nebudu číst, ale tak. Ano, mám 0 ping, najednou vogo 300 ping. Odkud? Hej, potřeba si Jony help. Fakt? Jo. Jo. Tak aimbot, kamo? Že jo. Co si říkám? Nemě modrou, nemě modrou, nemě modrou. Livinské, vem tu kartu, vole, nebo Jony. Tam to jo, čekej. Jenom jiníčka ještě? Hej, on tě zabil ten týpek, jo, ty Filip Pagé. To je Filip, prosím mu říkaj Filip, neříkaj mu jaký Pagé. Jo, ne, ale pojď asi tam se mnou. Já vím, ale já jsem bot, chápu, že nikoho nezabiju, já jsem nějaký bot, kam se... Já prostě nejsem zvyklý na tu Česku 9. Ty vem ty karty. A co asi děláme? Čeká můj, jo. No, malou, jak jsem. Aha, jo, tady já myslím, vole, že... Ano, dozad, počkej. Já ne, ty to nemůžu. Jsem já, vole, nebyla. Sorry, ani, že jsem tě zabil. Pojďte, pojďte. No, to je moje. Kaj holuš, kaj holuš. Tam za tebou, Johnny. Wow, neříkej. Dělej, Gebož, on má strašně málo, 75 dobilých. Pije si shieldy, pije si shieldy. Ty říkáš, že jsem nud na to 6-9, já to neumím. Takže tak já musím mít, čau. Jste ready. Já jsem šel do lobby, já musím jít si vypnout a zapnout Fortnite. Hej, čekejte, u mě to bude chvilka. Tak minuta. Já chcešu 6-9. Neřeš, chvilku mi dejte, jo? Já to budu mít za chvilku, tak mi dejte chvilku, jo? Já jsem dole ready. Čekejte, prosím. Hej, než tu čet, jo, kdyby tady někdo byl, tak... Nespomínám, že než tu čet plus. Kámo, proč tady nemůžu dát, abych viděl,
chat. Nevím, prečo to nejde, ale tak... Já jsem takhle zna dva a... Okay, no to je jedno. Potřebuji dva kámo, potřebuji edit. Jo, aha, tady editu a tady to... Jo, dobrý. Tak aby to tak, aby to na jednu. Dobrý, tak. Jsou gestapy, které nemůžu hrát, kámo, no hojs. No to je to, a 4 dny do něho, já jsem kokot. Já už jsem tady. Dobře. No, si myslím, jsme si zatím popovídali. Nice. Tak co, pomalovali jste mě dobře? Naštěstí jsme si o tobě nepovídali. Proč ne? Přece já jsem tak úžasný. Co to je za hra, kámo? Já jsem posral stream. O, máma asi z party. No. Tak ho vypni ten stream, bye, nebo? Se jinak na tom určitě nikdo není. Tak tam na první jste blízky. Ne, si ty nám už dát toho typka zblízky. Ukáž teďka? Kámo, mi se posral stream totálně, nevím proč. Bo co? Kde už play, vole? Čekej, musím si spravit stream. Kluk to prde. Je streamé, vole. To je na, ty vole, na 1080, to nechci. Co to máš, vole? Hej, popravdě jako jenom, že mě nějaký ten tvůj, ten, teďka ten stream nezajímá, jo? Já vím, ale já to nechci 16:9. A teďka je bylo. Aby bylo jasné. Tak to chci vidět, ty týpky, vole. No už skinny. Píču. Hej, tak jo, já mu zmure zprosky na tom streamu. Jako já? No. OK. Jak to budu vidět takhle? O, to bude do... počkej, že to tady... Že tady musím doladit ty strany. Tak. Počkej, ale musím zase vidět celou hru, takže... Tak. Tak. Word. 196, tak. Trošku to zvedneme. Tak. Do... Jo, teď... Ne, počkej, musím že ty strany tady upravit. Protože moc kam to už přáním. Tak. Čte mě tady ta boční strana. Proč je tam ta boční strana? Filip? Filip? Proč je tam boční... Jo, tak... Jo, aha. Rýbnul. Čekej, já musím spravit stream, čekej. Mhm.
Dobra, teď by to mělo jít úplně vidět úplně fantasticky. Je Holuša, proč to líbil ten šourek? Je nás, že to ve full hadečku. Není to. Jo, no konečně, Filip. Ej, dej mi lídra, Holuša. Holuša, dej mi lídra. A počkej. Hilší v televizi je Batman versus Superman. Já se na to dívám. Ty vole, teď Superman ho docela zandal. Jo, Superman docela zandal. Batman stává. A bereš si pušku? Superman klek. Hned. A sprint. A Batman nabíj, ale... Jenom to. Neminul. On ho minul. Neminul ho. Však ho zajebal. Já zajebal, no, ale Batman má půl ksichtu prdeli. A už dýchá, už dýchá. Půl ksichtu prdeli. Tak, vezme omyvadlo. Chcípni Supermane. Ale Superman byl... Kdyby tam byl Iron Man třeba. Že Iron Man už dávno nežije. To je můj nejoblíbenější. Hoši, normálně jsem byl v kyně na Ledovém království, to úplně žulu nejlepší. Kamu, na co ty chodíš? No, to bylo dobré, hej, prej ten Olaf, tak. On se ztratil a prej on tak. Elzo, ano. Svene, Samanto. Já žádnou Samantu neznám. Ne, a teď on byl v nějakém kouzelném lese a teď se tam udělala díra a on se do ní koukal. Samanto? Prama! Kam a ty potvory! Hej, a prej. Oni potkali někoho, ne? A oni je vůbec neznali, to byli nějací úplně dementi, ne? Nějací pravěčí lidé a ten Olaf tak. No, takže. Jedna královna umí kouzlit a ta druhá neumí kouzlit. A to je ten příběh. Dobrý, ne? Hej, mám benzíku, jo? Hej, ne, jdem na ten barak, všichni? Kam, nevím, kam jdete, ale... Tak já bych šel na, no. Ale já jsem... Ože, kde jste? Já jsem úplně v říti někde. Kde jsi? Tak my jsme letěli tam, kde jsi... Kde to, já jsem letěl tam, kde to bylo označené, o. A pedevina, mám pedevinu, epickou. Tak já jdu rýsky. Hej, tak zkuste neumřít tam. Ticho, jo, nepohybuji. U nás je týpe, který nehraje. Já fuku. Kamu, já Supermana moc nemám rád. Ne, do prděle. Kamu, to tady šli celé skvady. Já tež nemám moc rozhodně. A tady je prostě týpek, který se bugl a staví, vole. On staví furt drovně, kámo. Už nestaví. Hej, nechtěl bys tam někdo zvednout? Bože, já jsem teďka potkal Red Knighta, který je bot. Hej, čumkoliv mám hapek. Hej, Holusa, nechceš vzít ten, tu mojí kartu? Počkej, já musím najít pro někoho zbraň. Aha, no tak já jsem měl ty vole epickou perevinu. A pak mě zajebali. Ty nemáš zbraň. Ten typek tam šel někam na hajzl. Proč? Okej, okay, jedu se mu. Jsi si v prd... Tak nic, no. Už jako really tady žiju jediný, jo? A možná už ani žít nebudu.
Už jako, hrdí, to jsou tady takový nubáci, jo? Oši, já mám tolik killů, dívejte na mě. No a jíš kámo, když jsem už tolik hápek a oni to na 100. Viděli jste to, jak jsem zabil boty, oši? Berte si ze mě příklad. Vidíte to 100... Jo, náš? No, co je? Fenger, co je Fenger? No, co je Fenger? Co hrajete? Já nevím, oni hrajou skvady. Tak jdem Dua Flip? OK. Ty mě pozvím. Tak jo. Dua. A proč nehraje Tom? Tomáš je u Tobíka a... Oni dělají nějakou prezentaci, vole. Jako fakt? Jo. Počkej, jako fakt, jo. Jo, jako fakt. Ještě se mě na něco zeptáš? Jednou a rozbiju ti hubu. Hej, ten super, hej, kámo, ten Batman, jak teďka zandal toho Supermana. A vyslovil nějaký jméno. Volaný účastník právě hovoří. Prosím, zavolejte později. Ne, opakujte prosím volání později. The complete nine. Tak zavolám Matějovi, chlupatému, co mám chlupaté pero. Kdo jako Matěj Weiss? Ten Teplouš? Není Teplouš, ty jsi Teplouš. Všichni říkají, že ty jsi Teplouš. Počkej, budeš jak, rád, jsi nebo ne? Ne. Proč ne? Možná za chvilku. A za chvilku? Jo. Je, tak pozvíš mi, tohle se pak nám připojí, jo? Dobré. OK, čau. Kdo to je? Ale Matěj, ten ho má chlupatý, draží. A jaký? Weiss nebo? Ježíš, já vole neznám jako Weiss, ale jako Teplouši, co má bílé vlasy, vole. Říkám, že Jan, to mi říkal, že ty jsi Teplouš. A on je Teplouš, vole. To je pravda, neříkej, že ne. Nebych šel asi tady, ale. Do Lazy, jo? No, ne, tak ne. A, tak okay, jo. Tak já už jsem letěl more. Tak ale tak proč to děláš? Protože si to označil. Hej, neboj. Ale to vždycky pomlouvá každého a samé teplý. Pojď tam dozadu někam. Ty vole, tak já mám tady vyhlínuté místečko. Hej, kamo, ne, tady je Royal Chesto, tak jedu tady. Kde je Royal Chesto? No tak ale jestli tam padne pomba, tak mi dej. Co tam padlo? Vole, a víš, co mi z toho padlo? No. Takové to, na to, fialová puštička, vole, a takové to na ty. Na ty, vole, bandáže. Ten je to bug, jo. Ne! Co ta trapka Honeto? To si děláš prděl! Fildo? Filip? Ty vole, mu to zase spadne, fakt ty vole, s ním hrát, to je... Fak, kámo, s tebou hrát, to je zážitek. Furt je to padá, vole. Nima. Zdár, krumpite.
Ahoj. Jo, pojďte co. To je nějaké děcko, ne? Jako co? Čo hrajete? Já hraju mámu. Jdeš dál. Jo, tak kdo to říkal moji mámu? To říkal nějaký noob, ne? Bez tak zase to nemůžu hrát Fortnite. Hej Johnny, jdeš hrát dua? Ne, jak si tady, jak si říká tady, kdo říkal moji mámu, tak ho chci rozjebat úplně, že? No bych si nezahrával s Johnnym. On je dobrý nějaký, nebo co? Ne, že s tebou bych si nezahrával. Že ty ho vyletíš. Což prdel. No. Jo, druzí. Co chceš skrýt, co? Jo, hoši, tak čau. Jo. Prdlísku. No. Jdeme dva. Jdeme až cemil. Ne. Nebo já nevím. A já bych, jako mám chci hrát, ale arény potřebuji body. Tak to jsme dva, kdo to říkal? Jo. Jak se jmenuješ? Bere. Hara? Bere, vole. Ale vole, jak se jmenuje? Vole, tady, bičo. Vole, ve Fortniteu. No, však říkám Bere. Mere? Jaký Mere, vole? Bere Merkat. Jsi slepý jak. Bože, já tě mám ve friendech? Jo, máš mě ve friendech. Fakt? Jo. Hovno, nemám tě ve frende. Máš mě ve frende, něco. Tak jdeme bounty? Vole. Hare. Hej, nekamu arény jdem? Ne, já s tím nejdem arény ani za hovno. Ej, ty vole, vyruj. Čau, krumpit. Kde to je? On je dobrý jak svině. No dobré, tak si mi, dej mi krumku. To já bych připoj se ke mně, připoj se ke mně, krumpite. Tak hej Filip, prosím, až to už nespadne, vole. Vole, teď hraju zlem. Hej, tak rybněte to. Vy teď kamo, vole. Luxusní hru, kapeš? Aha. Hej, kamaru, tady. Kam jdeš? Jsme full skvada, jo, po tebe. Tak já jdu jak, jak full skvada? No full skvada, mám to ještě jedno tutka. To je čurák. Já mu ti říkám, že ti je zbleska mamu. Proč? Já mu vybleska mamu, fakt. Help me, help me! Help me! Pičo! I knock! Hej, Filipe! Hej Filipe. No? Přišel bych si mě prosím třeba zachránit. Je tady a Hugheho a já jsem třeba noklý. Jo, tak já tady mám kýtka, která mi půjde doza. Už běžím. Faraj.